Dámy a pánové, naším dalším hostem je Josef Formánek. Dobrý večer, já se vám omlouvám, já jsem musel Veronice říct, ať se posune. Ona je zvyklá z té diplomacie, že kam si sedne, tam dožije. Jako. No, ale dobrý večer, pane Formánku. Dobrý večer. Vy jste tady vlastně po druhý, asi po 15 letech, nebo po kolika, že jo? Jo, určitě 14, 15 14 let. A když jste tady byl poprvé, tak jste měl takový šamanský historky, jestli si to vybavuju částečně. Jo, já jsem i čelenku, myslím. Čelenku, a byl jste takový rozdivočelej. Teď jste přišel takový konzolidovanější, bych řekl. Ale teď jste napsal další knížku, ano, to už je od té doby... Kniho o tichu. To je od té doby už kolikátá? Osmá. Osmá. Hmm. Kniha o tichu, ale vy jste si za ty roky prožil svoje, jak jsem se dočet, že jo? Protože v době, když jste byl u nás, tak jste byl v pořádku, jak to u nás je zvykem. To je jako sportovci, ty jdou pak nahoru vždycky kariérně, když přijde včas. Když přijde pozdě, už s tím nic neudělám, ale když přijde včas. A vy jste byl taky úplně ready, ale pak jste si prošel takovou zvláštní peripetii, že jo? Jo. Že jste si trošku porval s alkoholem a s takovým dobíjením zvláštního druhu, ale teď už jste zase ready. Jo, už jsem proto zpátky. Proto jste zase tady. Hmm. No a ta kniha o tichu o tom trošku je? Jo, je to ovšem jako vlastně, co ač tak nevypadalo, tak mě nakonec pomohlo se zvednout a jít dál. No ale vy jste jako podle vlastního vyjádření na tom byl vlastně hodně špatně, nebo poměrně... Jo, špatně. Myslím si, že jsem mohl na alkohol i umřít. Že i umřít. Hmm. A jo, pak jste si pomáhal, že jo, pak jste místo alkoholu zkoušel marihuanu nebo co? To ani ne, tu jsem dostal od kamaráda. Jste dostal? Hmm. To vám dal jako náhradu, jo? Chtěl mě nějak potěšit, tuším, že k narozeninám. Tak... K narozeninám. A ono se ukázalo, že to je fajnovka, takže... Jste si dával... No, jak dlouho to trvalo? Kolik let to bylo? Co myslíte? Alkohol? Hmm. Alkohol jsem jako intenzivně jako... Ne, to je jedno, tak já to nechám na vás, jako... Myslím si, že takový ty roky, kdy jsem cítil, že kdy jsem sám cítil, že mám problém, tak to bylo třeba 3-4 roky, kdy jsem sám vevnitř, aniž bych to třeba řekl veřejně, už věděl, že něco není v pořádku. Že to je... A proč se to stalo, víte? Já si myslím, že každý to má jinak, takže někdo se nemusí stát opilcem a může to vypít kvanta a někdo se jim prostě stane a většinou to jsou lidi, kteří tím něco zalejvají, že ten alkohol je pro ně takový mokrý hadr, který si hodí na hlavu, když nechtějí být v tom světě, v té realitě, v který žijou. Jo. Ale já to taky se ptám, protože když jste tady byl poprvé, jak jste byl šamanský celý a podobně, tak mě to trošku pak překvapí ten váš příběh, protože člověk by od takového typa, nebo takového typu muže to nečekal s tím šamanstvím a podobně, by si řekl, že budete hledat cestu tam. Ale no a co byl ten hlavní stimul nebo důvod, jak jste se z toho dostal zase? No, rodina určitě. Rodina? Oni teda všichni terapeuti. Právě. Pardon, a to ale jiná rodina nebo původní rodina? Já jsem po druhý ženatej, takže ta současná. Rodina je velký stimul, i když terapeuti správně říkají, že by člověk neměl přestat pít kvůli někomu, ale kvůli sobě a v druhý řadě až kvůli těm druhým. No a když třeba píšete knížku dneska, tak to na vás nevytváří ten nápor, že byste měl chuť zase něco zkusit, nebo tak? Mně naštěstí touha pít alkohol úplně zmizela. Jo. Ale nevím, jestli to je trvalý na pořád, nebo... Ale jsem za to vděčný. Když jdu na rodinnou oslavu a vidím, že tam někdo popíjí pivo nebo víno, tak to se mnou vůbec nic nedělá. Jako, opravdu jako velká úleva. Ale byly doby, kdy jsem odešel z léčebny a chodil jsem supermarketem s rukou takhle okolo regálu s alkoholem, protože jsem se bál nějaký svý podvědomý reakce, že znám příběhy lidí, co pili třeba x let a
a pak 15 let abstinovali. Ano. A i po těch 15 letech do toho znova spadli a neskončilo to dobře. No ono se říká, že vlastně se toho člověk nezbaví jako úplně, ale že jenom silou vůle se udrží. A proč je to kniha o tichu? Je to proto, že ty příběhy, které tam jsou, jsou to příběhy mých lásek, mých kamarádů, lidí, který miluju, anebo lidí, který jsem potkal na cestách. Jsou to vlastně příběhy, které se odehrály za polárním kruhem, v Amazonii, v indonéském pralese, nebo v afrických pláních Serengeti. Ale všechny spojuje to, že v některých pasážích, ať to jsou příběhy veselý nebo smutný, tam zazní ticho, který tam hraje docela podstatnou roli v tom příběhu. A v tom tichu se, jakoby, jako když to ticho odstartuje něco mystického, tajemného, nějaký náhody, které se normálně nestávají, takové věci mezi nebem a zemí, které nejsou pro mě na první pohled normálně vysvětlitelný nebo uchopitelný. A jak to, že vy jste toho tolik cestoval? Vy jste toho cestoval půl světa, že? Cestoval jsem velmi rád, ale to všechno jakoby zmizelo. Jo. Protože jak jste se ptal na ten alkohol, tak vlastně jednoho dne prostě jako lusknutím prstu se vyply veškerý touhy, takže třeba ocením krásnou ženu. Jako já takhle opravdu upřímně se rád podívám a řeknu si... Nejste židovského původu? Je to možný. A na večeři mě teda nezvete, protože už nemáte touhu, díky. Nebo naopak. Vyložil karty jenom a zmizela touha třeba cestovat. Ne, že kdyby mi nějaký kamarád třeba řekl, hele, pojď někam, no, takže bych nejel, ale není tam to pnutí ode mě. A jak vy říkáte, jedním okamžikem, nebo vlastně... Jo, to se stalo, když jsem se stal jako hluboce věřícím člověkem. Já jsem zažil takový zvláštní zážitek, ano, o kterém si něco já myslím, o něco jiného si o něm myslí psychiatři. Ano. Což chápu. Ono to chápu taky, no to, ono je to nepřenosné. Já jako normální běžný ateista jsem jednou prostě viděl zlatý zářící sloup světla a uslyšel jsem jasný hlas, když v té místnosti nikdo nebyl. Jsem se otočil a nikdo tam nebyl mimo toho zářícího sloupu. A já jsem po tom zážitku se vypravil na takovou noční pouť a po té noční pouti psychiatři na to měli názor. Já už ho vidím, to psychiatři. Zase sloupy, čověč. No, jo. Jsme tady měli minulý úterý taky, no. Jo, jo. A já jsem jim to ale nerozmlouval. Ne, to oni je nechte. Tvrdili, že jsem měl halucinace náboženského... Je třeba nechat i vás. Že jsem měl halucinace náboženského charakteru, anebo jsem prošel psychospirituální krizí. A já jsem neměl důvod jim to vyvracet prostě. Ano, doď bodej. Vy tvrdíte to, já tohle to. Já jsem si zažil svoje, vy máte tenhle. Ale jistý je, že prostě od té doby dokážu ocenit ženskou krásu, ale nechává mě jako... Ale tak podívejte se, teď se si všimnu... Já vezmu do Izraele. Ale do Izraele bych jel. Tam ty sloupy a ty zjevení. Malinko to vypadá, že jste mi tu zešíleli oba najednou. Ano. No. Pan Formánek prohlédnul, ty jsi se zamilovala do Izraele, případně do pana Formánka, to se potom upraví, ale... Já jsem jenom chtěla říct, že tam ty zjevení jsou běžný. Tam. V ty Izraeli právě, že tam ta knížka je celá o nich, tam, o těch zjeveních. Vy hlavně jeďte domů každý zvlášť, ale... Nebo si tak porozumíte, až pan Formánek začne pít a ty už se nikam nevrátí. Ale jako... Dobře, tak tohle to chápu a chápu, že to je nepřenosný, nezdělitelný, ale pro vás to mělo zásadní význam, stal tak jsem, to nejste jediný. Hluboce věřícím člověkem a vlastně zmizelo spousta touh z mýho života, třeba touha pít alkohol, já jsem za to vděčný. Ano. Můžu jít ano, nějakou večeři a vůbec mě neirituje, že někdo tam pije, nevadí mě to. Zmizela touha psát, což je u spisovatele trošku problém, ale ano, nakonec se to podalo nějak. Aha. A přestali ambice jakoby z takového toho běžného pohledu. Já jsem vlastně nevěděl, já dokážu, nebo jsem dokázal i v té době technicky napsat cokoliv, že tady spolu mluvíme, že mám z toho nějaký pocit, ano, nebo že nějaká atmosféra. Ale nevěděl jsem proč, jako. Mm-hmm. Proč bych vlastně měl psát, zmizela ta chuť psát. A vlastně jsem seděl u stolu, vždycky jsem řekl, že jdu psát a díval jsem se na mraky, jak pomaličku plivu po obloze a bylo mě hezky. Ale bylo vám hezky? Hezky mě bylo.
No, tak to je důležitý. No. Vlastně od té doby, mně se tam stala taková zvláštní věc, když jsem, já jsem si pak pobyl jako pro jistotu na psychiatrii. No, ono je to lepší, ano, to malinko. A vyčistit to definitivně. Jistě. Jako. malinko to. Já jsem teda odmítnul medikaci, cokoliv, a vnímal jsem, že jsem v uzavřeném prostoru, kde nemůžu svobodně chodit, že to není jako veselá situace pro mě. Neměl jsem k dispozici žádný, nebo jsem odmítnul léky, neměl jsem k dispozici žádný alkohol, nic. Nic. A přesto jsem se cítil nejšťastnější ve svém životě. Opravdu? Jo, přišla tam za mnou žena a byla rozčlená trošku, kam jsem se to jako dostal. A já ale jsem tahle ta druhá žena. Ano, ta druhá. A já jsem ji jako hluboce chápal, jako že je rozčlená. Ano. Tomu rozumím. Jakdykoliv je moje žena rozčlená, jak ji chápu. To jste laskavý, to je hezký. Ale vlastně já jsem viděl, že všechno je jako v pořádku. A seděl jsem takový hluboký klid a on ten hluboký klid není jenom klid jako v sobě, ale že vlastně zmizí jakýkoliv takový ty útoční myšlenky, co se točí uvnitř hlavy. A vám najednou je hezky, jako prostě nic, jenom vidím tady. Pane Formánku, já o vás začínám mít malinko starosti. Protože vypadá to, že jsme nešťastně se skupili hosty, ale Veronika úplně září. To je takový, to, jak ty dva lidi pak vykládají, no a pak jsme se potkali v tom pořadu. A v Izraeli jste byl, pane Formánku? Nebyl, ale nebyl. Bavili jsme si v zákulisí, že bych se tam rád vypravil. Ano. No, doplnit si některý zjevení s tím, že Veronika vám ukáže dobrý fleky, kde se to dá čekat. Ale byl bych opatrný přece jenom a tohle druhé manželství, aby vám vydrželo, že abyste si to nějak nepokazil. No tak dobře, tak dá se říct, že jste si prošel pozorovným obdobím, ale se šťastným návratem. Jo, jo, jo. Vlastně cítím takový obrovský klid ve svém životě. Pro mě, dneska jsem se bavil s kamarádem, pro mě největší jako výhra je to, že nemám žádný napnutí nebo žádný stres, že něco musím, nebo takový ten, jak člověk mýval kdysi, co budu, jak to bude, jako do budoucna. Že já si sednu před chalupu, bydlíme na samotě u lesa, sednu si a dívám se do strumu. A je mě hezky. Že jako nikam nemusíte a nemusíte jako být otrokem svých vlastních myšlenek. A že jdu večer spát, lehnu si a spím. Josef Formánek.